pořadovatelem je Pardubický kraj na první letošní vernisáži a vernisáži výstavy s názvem Kořeny, růz a ne život pod zemí. Vernisáží nás provede tady pěvecký sbor soubor Kvíčenky pod vedením paní učitelky Malinové. Krásné odpoledne, milí přátelé, když nás zvali sem na vernisáž a věřte, že my chodíme do regionálního muzea v Krumlově velice rádi, tak jsme dostali zadání, no něco jako Žížaly krtek, takže teda Žížaly, no. Celonárodní soutěži Gloria Musealis druhé místo v kategorii poslední výstava roku 2018. Nicméně
Na té přípravě výstavy se podílel celý náš muzejní tým, myslím si, že téměř všichni zaměstnanci, a pod vedením paní inženýrky magistry Simony Lejčilové, která právě chodí, nicméně nechce mluvit, ale patří velký dík. Další součástí této výstavy jsou i práce dětí, žáků ze základní umělecké školy Chrudim, ale i z mnoha dalších měst. Tak, ještě bych poprosila teďka klíčenky a pak si o výstavě povíme mnohem více. Svět, po kterém chodíme, za to stojí. A já bych tady chtěla poděkovat moc mým kolegům z Plzně, z Plzeňského muzea, z Západočeského muzea. Ondřej Peksa, tohle oni nevědí, tohle to jsem na ně nachystal, prosím vás. Tady ta výstava Kořeny, prolínání vědy a umění pomocí fantazie. Tady vidíte, že téma Kořeny se dá stvárně všelijat. A já tady děkuji moc mým kolegyním Renátě Bláhové. Já vám děkuji, že vy se jich můžete zeptat potom, až uvidíte ty úžasné modely, které jsou 30x zvětšené. To, co má milimetry, tak vy uvidíte třeba takové velké housenky. Tak za to můžou po mně tyhle ty dámy a Alena Čížková. To mám právě se poznali, jak jste se jich mohli ptát, jak se prostění vyrobí takovýhle věci. A další k tomu jsem chtěla hrozně moc poděkovat, je místní Zuška, nebo tři Zušky, protože ten projekt Kořeny už v Plzni měl jako součást spolupráci se Zuškama a vyšly z toho krásné věci, jak v té Plzni, tak tady v Chrudimi, takže strašně moc mě to potěšilo, že to funguje, opravdu to propojení umění a tady funguje. Takže to ještě tady asi uslyšíte o tom víc. Asi děkuju tady dětem, kteří jsou přítomní, kteří tam mají různé výtvory. A pak strašně moc děkuji všem zaměstnancům tady Chrudimského muzea. Oni se takhle různě schovávají. Ale poprosím Simonu Vyčilovou, ať chodí, kde chodí. Prosím tě, pojď sem. Já se tě varoval, ale pojď sem. Já tady Simoně předávám řád zlaté mizenky. Takže tady je takhle pořádek.
A děkuji strašně moc. Neumíte si představit, co práce takováhle výstava obnáší. Simona už to ví. Já tady budu mluvit za učitelky Zušky v Chrudimi. Naše část výstavy prací Zuše doprovodná v hudební výstavě. A vlastně téma kořeny a život podzemí nás hned zaujalo, protože je velice široké. A pro vlastně výtvarné zpracování pro nás velice zajímavé. A jak jsme na tom tématu pracovali, tak se nám otevřel ten podzemní svět pro nás, do kterého jsme s žáky nahlédli a poznávali ho tajemství. A vlastně mnoho nového jsme se taky dozvěděli. Na námětech pracoval celý výtvarný tým, celý výtvarný obor zhruba 4 měsíce. Můžete shlédnout kresby, malby, keramiku, fotografii, různé prostorové objekty i svítící mikroorganismy. A protože jsme si na začátku nebyli jisti, zda celý prostor zvládneme zaplnit v tak krátkém čase, požádali jsme i kolegyně ze ZUŠ Heřmanův Městec a z Letněny, zda by také nějakou práci nepřispěli. A nakonec se vlastně místa ještě nedostávalo. Několik prací z obou ZUŠ je tady vystaveno a podzemní svět mírně prosáknul až do prostoru chodby. Já bych chtěla poděkovat hlavně kolegyním ze ZUŠ Chrudim, Heřmanu Městec za Slatiny za spolupráci. Všem žákům gratuluji krásným, ale opravdu nádherným výsledkům práce, bylo opravdu těžké z toho vybírat. A hlavně za nás všechny děkuji muzeu, že nás k tomuto projektu vyzvalo, moc jsme si to užili a obrovské dík patří hlavně místním muzejníkům za úžasnou práci. Žížaly a krtek. Ta krtka se měla jasnýho hned. Žížaly musel vymyslet náš, já říkám guru, ale on je to náš velmi dobrý kamarád Marek Hirovský, který nás neopouští a mandolinista Zdeněk Plenby-Weber, který s klíčenkama už strávil, myslím, 30 let. Asi tak, no. Oh.
vedení do výstavy a chtěla bych poděkovat ještě jednou všem autorům, kteří tady byli zmíněni. A tímto zvu nejen všechny děti na to krtkovský metro, který je až úplně nahoře. Tak hezký večer. Doktorko, vidíme, že těch exponátů je tady mnoho a muselo to být velmi pracné. Jak dlouho jste tu výstavu chystali? S přípravou celkem to trvalo asi 3 roky a 2 roky se vyráběly přímo ty jednotlivé exponáty.